Ritel Veš seděl v kanceláři ředitelky stanice a velmi se snažil nevypadat jako válečník, který právě prohrál s 3 malými dětmi. Jeho družka Kira seděla vedle něj se stejným výrazem vojenského stoicismu, který se na okrajích drolil. Byli kratary, vrcholoví predátoři ze světa, kde síla znamenala přežití. A právě teď prohrávali válku proti protivníkům, kteří jim sotva dosahovali ke kolenům. To je už 7. chůva za 2 měsíce, řekl ředitel stanice Ortax a klepl svým datapadem jedním ze svých mnoha prstů. Administrátor Quelin vypadal unaveně, což bylo působivé vzhledem k tomu, že jeho druh sotva projevoval emoce. Od té doby, co ta Vargatýka podala formální stížnost, cituji, vaše mláďata se pokusila navázat hierarchii dominance tím, že se snažila jí z hlavy udělat hnízdo. Veš cítil, jak mu tváře pocrstí rudnou. Jsou jen živé, jsou temperamentní. Temperamentní, ozvěla se Kira, ačkoliv její hlas naznačoval, že přesně věděla, jak slabě to zní. Pane veliteli, vaše mláďata ječela na trénovanou bojovou veteránku, dokud neutekla z vašich komnat v slzách. V slzách? Vorgatýská válečnice. Ti lidé jedí kameny k snídani. Ortax se opřel v křesle, které pod jeho vahou zaskřípalo. Vaše děti jsou jistě úžasné, ale jsou také, jak bych to řekl delikátně, absolutní hrůzy. Jsou to mláďata, bránil se Veš. Kratarijská mláďata jsou přirozeně dominantní, agresivní, zkoušejí hranice. To je pro náš druh normální. Potřebují někoho, kdo rozumí predátorskému chování, někoho, koho nezastraší. No, chování mláďat, že? Ano, naprosto normální, řekl Ortax tónem, který naznačoval, že to není ani trochu normální. Proto jsem zkoumal druhy, které by se lépe hodily k vašim temperamentním potomkům. A myslím, že jsem někoho našel. Kira se vzpřímila, naděje jí zajiskřila v jantarových očích. Máte někoho, kdo zvládne Zefa, Nalu a Růka? Někoho, kdo neuteče s křikem? No, mám tu někoho, kdo byl právě přeložen na stanici. Má zkušenosti s, dovolte mi zkontrolovat poznámky, obtížnými dětmi, více druhy a byla vysoce doporučena z terraformační stanice v sektoru Signis. Ortax se posunul po svém datapad. Jediný problém je, že je to člověk. Veš zamrkal. Člověk? Ty měkké malé prenaty? Ty, co pláčou, když mluvíš příliš nahlas? Ty, co si na vesmírné stanice nosí zvířata pro emocionální podporu? Ti lidé, dodala Kira s pochybným tónem. Já vím, že to zní protiintuitivně, řekl Ortax a zvedl ruce. Ale poslouchejte mě. Lidé jsou divní. Jsou to druhy s vazbou na smečku s překvapivou odolností. A tato, Zornin Chen, konkrétně požádala o práci s obtížnými případy. Její slova, ne moje. Řekla. Nudné děti mě nutí, a znovu opakuji, chtít si vyškrábat vlastní oči. To řekl člověk. Veš se snažil tuto informaci zpracovat. Každý člověk, kterého na stanici potkal, se zdál tak křehký. Omlouvali se za svou existenci. Říkali prosím a děkuji za věci, které nevyžadovaly vděčnost. Dělali malé řeči o počasí v klimatizovaném prostředí. Začíná zítra. Už jsem jí poslala vaši adresu. Ortax se usmál, což na Aquelinovi vypadalo nepatrně hrozivě. Setkáte se s ní v 18 hodin. Zkuste ji neodstrašit. Ano, docházejí mi možnosti. A dalším krokem je internátní škola na Ktaře Prime, což, jak chápu, je intenzivní. Veš a Kira si vyměnili pohledy. Internátní škola, kde se mláďata učila lovit, živou kořist a bojovat o hodnost, kde slabost znamenala spát v chladných doupatech. Setkali se na internátní škole. Bylo to budování charakteru. Ale jejich mláďata byla tak mladá, sotva 4 sluneční cykly stará, 3 cykly stará a 2 cykly stará respektive. Setkáme se s člověkem, řekl Veš nakonec. Ale pokud je nezvládne, chceme vrácení peněz za poplatek za umístění. 18 hodin dorazilo s druhem hrůzy obvykle vyhrazeným pro bojové nasazení. Veš a Kira zamkli mláďata v jejich spacích komorách, což bylo méně o ochraně člověka a více o prevenci okamžitého chaosu. Slyšeli Zefa, jak ječí na dveře. Nala syčela a malý Růk vydával ty cvrlikavé zvuky, které znamenaly, že něco plánuje.
Dveře zacinkaly. Veš je otevřel a uviděl stát člověka o celou hlavu nižšího než on, s tmavými vlasy staženými do praktického culíku. Měla na sobě jednoduché oblečení, přes rameno přehozenou tašku a dívala se na něj očima, které byly znepokojivě klidné. Ne nervózně těkající oči, které očekával, jen klidné, pevné, měřící. Pane veliteli Veš, jsem Zarnin Chen, vaše chůva. Podala mu ruku v tom lidském pozdravném gestu. Veš ji opatrně vzal, bál se, že by jeho drápy mohly poškrábat její jemnou kůži. Její stisk byl pevný, velmi pevný, téměř vyzývavý. Prosím, pojďte dál, řekla Kira a ustoupila. Měli bychom vás varovat, naše mláďata nejsou jako jiní, o které jste se možná starala. Zarnin vešla dovnitř a s profesionální efektivitou se rozhlédla po jejich komnatách. Pracovala jsem s borgatýskými potomky, kteří se mě pokusili otrávit. Zvládla jsem kularijské mláďata, která dýchala kyselinu. Jednou jsem strávila 3 dny s mladým Kelvinem, jehož zábavou bylo zapalovat věci myslí. Vaše mláďata jsou katary, že? Vrcholoví predátoři, hierarchický druh, sociální struktura založená na dominanci. Ano, řekl Veš pomalu. Udělal jste si domácí úkol. Vždycky si dělám, řekla Zarnin a položila tašku. Takže, tady je dohoda. Vaše mláďata mě budou zkoušet. Budou řvát, ukazovat zuby, pravděpodobně se pokusí navázat dominanci. To je normální, to je zdravé. Nejsem tu, abych jim zlomila ducha nebo je naučila chovat se jako lidé. Jsem tu, abych je udržela naživu a naučila je, že síla respektuje. Síla funguje, že? Veš na ní zíral. Tato malá lidská bytost, sotva dosahující k jeho hrudi, mluvila o jeho válečnických mláďatech, jako by je už změřila a zhledala zvládnutelnými. Ano, to funguje, řekla Kira znějící stejně ohromeně, jako se cítil Veš. Dobře, jděte na svou večeři, budu tu, až se vrátíte. Zarnin se usmála a nebyl to jemný lidský úsměv. Měl v sobě zuby. Ještě jedna otázka. Pokud něco rozbíjí, můžu je donutit to opravit? Absolutně, řekl Veš. Perfektní, budeme si rozumět. Když Veš a Kira opouštěli své komnaty, Veš se nemohl zbavit pocitu, že právě vypustil na svá mláďata něco, na co jejich mláďata nebyla připravena. Za nimi slyšeli otevřít dveře spací komory, slyšeli Zefův vyzývavý řev a pak překvapivě slyšeli lidský hlas řvát zpět, hlasitěji, hlouběji, děsivěji než jakýkoliv zvuk, který by člověk měl být schopen vydat. Veš a Kira se zastavili na chodbě, podívali se na sebe a poprvé po týdnech se Veš usmál. Možná, jen možná, to bude fungovat. Zarnin Chen stála uprostřed obývací místnosti a sledovala 3 malá kratarejská mláďata, jak ji obkličují jako malí vrcholoví predátoři, kteří právě našli kořist. A upřímně byli rozkošní, chlupatí, plní, s velkými tlapkami, velkýma jantarovýma očima, které pravděpodobně roztavily srdce po celé stanici. Ale Zarnin nepřežila 5 let ksenopijské péče tím, že by se nechala okouzlit roztomilostí. Zef, nejstarší, byl první, kde udělal svůj tah. Napnul hrudník, zvedl hlavu a vydal řev, který by byl působivý, kdyby nebyl velký jako velká kočka. Ozval se od stěn, vysoký, ale rozhodný. Zvuk mláděte, které se naučilo, že hluk znamená moc. Zarnin naklonila hlavu, skřížila ruce a čekala. Zef znovu zařval, tentokrát hlasitěji. Na konci přidal malé zavrčení pro zdůraznění. Už jsi hotový? Zeptala se Zarnin klidně. Mládě zmateně zamrkalo. Dospělí se obvykle už teď stáhli, obvykle projevovali podřízenost. Obvykle dělali něco jiného, než že tam stáli a vypadali znuděně. Protože pokud jsi hotový, je řada na mě. Zarnin se zhluboka nadechla, mírně snížila postoj a zařvala zpět. Nebyl to křik, nebyl to výkřik, byl to plný, bránící poháněný hřev, který vycházel z hloubi jejího hrudníku. Zvuk, který lidé vydávali, když zapomněli, že mají být civilizovaní. Otřásl nábytkem, způsobil blikání světel.
Obsahoval veškerou frustraci z jednání s náročnými mimozemskými dětmi, které si mysleli, že být predátory znamená, že nemusí dodržovat pravidla. Všechna 3 mláďata stuhla. Zefovi uši se přitiskly k lebce. Nala, která se plížila z boku s vysunutými drápy, se zastavila v půli kroku. Malý Růk, miminko, vydal malé písknutí a tvrdě si sedl na své chlupaté pozadí. Zornin se slabce usmála. Dobře, teď, když jsme si ujasnili, že dokážu řvát hlasitěji než vy, pojďme si promluvit o tom, jak se dnes večer bude odvíjet. Jmenuji se Zornin. Můžete mi říkat Zornin, slečno Chen, nebo hej ty, je mi to jedno, ale nebudete na mě řvát, kousat mě, škrábat mě, ani se mnou zacházet jako s kořistí. Protože tady je věc, mláďata. Nejsem kořist. Jsem predátor, který jí predátory. Rozumíte? Zev se pokusil zachránit svou důstojnost syčením a ukázáním svých malých tesáků. Ach, prosím, řekla Zarnin, přešla ke své tašce a vytáhla datapad. Syčeli na mě věci, které mi mohly skutečně ublížit. Jste drahocení. V žádném případě mě nepochopte špatně. Absolutně rozkošní s těmi malými vražednými rukavičkami, ale nejste děsiví. Zatím ne. Možná za 10 let, až dosáhnete růstového spurtu, ale teď jste koťata s problémy s chováním. Nejsme koťata, zavrčel Zev, jehož překladač zachytil jeho uražené cvrlikání. Jsme kratarijští válečníci. Jste kratarijská mláďata, která stále spí s plišovými hračkami. Opravila ho Zarnin a ukázala na plišové hračky viditelné skrz otevřený spací koridor. Udělal jsem si domácí úkol, Zev. Vaše oblíbená je ta modrá ve tvaru kvelína. Pojmenoval jste ji Squishy, takže nechte bojovou rutinu a pojďme vymyslet, jak se dnes večer bavit, aniž by někdo podal stížnost. Jo. Nala se vzpamatovala ze svého šoku a rozhodla se zkusit jiný přístup. Elegantně si sedla a s přehnanou nezájmem si čistila tlapku. Univerzální znamení kočky, která rozhodně něco plánuje. Otec říká, že lidé jsou slabí, měkcí, snadno se zlomí. Váš otec má napůl pravdu, řekla Zarnin vesele. Lidé jsou měkcí. Nemáme srst, drápy, přirozené brnění, jed, ani žádné z těch zábavných věcí, které máte vy, predátoři. Ale víte co? Máme zlomyslnost, tvrdohlavost a schopnost držet zášť po 10 letí. Navíc jsem vyrůstala s bratry, 3 z nich, všichni věcí než já. Myslíte si, že dokážete přechytračit nejmladšího sourozence? Prosím, narodila jsem se do chaosu, formována jím. Malý Růk, stále sedící na podlaze, naklonil hlavu. Co je to sourozenec? Rodinní příslušníci, kteří sdílejí rodiče, jako vy 3. Zarnin se přikrčila na jeho úroveň a mírně zjemnila hlas. Jsi miminko, že? To malé, o kterém si všichni myslí, že je příliš malý na to, aby způsobil problémy, takže ti všechno projde. Růkovi oči se rozšířily. Jak to věděla? Protože jsem byla taky miminko, řekla Zarnin a pomalu natáhla ruku, aby ho poškrábala za uchem. K jejímu překvapení se do toho opřel a lehce předl. A naučila jsem se, že být podceňován je nejlepší zbraň. Lidé vás nevidí přicházet. Takže jo, Růku, znám tvou hru. Vymyslela jsem tvou hru. Zev nebyl připraven se vzdát. Vrhl se na Zarnininu nohu a pokusil se o něco, co pravděpodobně mělo být sražení, ale vypadalo to spíše jako agresivní obětí. Jeho drápy se zachytily o její kalhoty a on tam visel a vrčel. Zarnin se na něj podívala. Opravdu? To je tvůj tah? Útočit na kotníky? Funguje to na ostatní, zamumlal Zev. Ostatní nebyli vychováni bratry, kteří mi každý den 5 let dávali mrtvé nohy. Zarnin se opatrně sehnula, odpojila Zefa od svých kalhot a držela ho v úrovni očí. Poslyš, kluku, respektuji snahu, dobrá forma, slušné odhodlání, ale pokud chceš navázat dominanci, potřebuješ lepší taktiku. Kousání je amat. Zde je nové pravidlo, mláďata. Respektujete mě, já respektuji vás. Testujete hranice, já je stanovuji. Chováte se jako rozumné bytosti. Chovám se k vám jako k rozumným bytostem. Chováte se jako divoké noční můry.
Chovám se jako to, z čeho mají noční můry. Jednoduché, čisté. Každý ví, kde stojí. Při mláďata se na sebe podívala a komunikovala tím tichým způsobem, jakým děti napříč všemi druhy komunikovaly. Co když nechceme spolupracovat? Zav se zeptal. Podezřelý? Pak dostanete nudného zarnina? Zarn řekl s pokrčením ramen. Nudný zarnín vás přiměje tiše sedět a číst vzdělávací materiály o správném chování dětí. Nudný zarnín si nehraje hry, nevypráví příběhy ani vás neučí zábavné věci. Ale pokud se mnou budete spolupracovat, naučím vás věci, které vaši rodiče pravděpodobně neznají. Lidské věci, lstivé věci. Věci, díky kterým budete na této stanici nejimpozantnější mláďata. To je zaujalo. Jaké věci? Nala se zeptala a naklonila se dopředu. Zarn se usmál. No, pro začátek vás můžu naučit, jak se tiše pohybovat. Lidé jsou vytrvalí lovci. Učíme se sledovat kořist dny, aniž bychom byli odhaleni. Mohu vám ukázat psychologické triky, které přimějí dospělé dělat to, co chcete, aniž by si to uvědomovali. Mohu vás naučit strategické hry, díky kterým budete chytřejší než všechna ostatní mláďata ve vaší věkové skupině. Ale, a to je důležité, musíte si to zasloužit. Musíte mi ukázat, že zvládnete zodpovědnost. Rock nadšeně poskočil. Chci se naučit lstivé lidské věci. Já taky, přiznala Nala. Zase držel déle, pýcha bojovala se zvědavostí, ale nakonec si povzdechl. Dobře, ale pokud budete nudní, vrátíme se k plánu A. Což bylo, zeptal se Zarnan, přimět vás plakat a utéct. Hodně štěstí s tím, zlatíčko. Zarnan se postavil a oprášil si kalhoty. Teď vaši rodiče něco říkali o večeři. Co obvykle jíte, mláďata? A prosím, řekněte mi, že to není živá kořist, protože jsem si nepřinesl žádné hlodavce. Večeře začala jako test. Přirozeně, protože mláďata, bez ohledu na druh, byla malými vědci provádějícími experimenty na strukturální integritě dospělých pacientů, Zarnin jim připravila jídlo, jakýsi proteinový kašovitý pokrm, který vypadal hluboce neatraktivně, ale zjevně v kultuře Ktary platil za gurmánskou kuchyni. Položila 3 misky na nízký stůl a ustoupila, čekala. Zev zvedl svou misku, navázal oční kontakt se Zarnan a velmi záměrně ji otočil dnem vzhůru. Kaše se rozplásla po stole v mokré vzdodovité loužičce. Ups, řekl tónem, který jasně dával najevo, že na tom nebylo nic náhodného. Nala se zasmála. Rook sledoval s rozšířenýma očima a čekal, co se stane. Zarn pomalu přikývl. Dobře, v pohodě. Takže takhle si budeme hrát. Šla ke skříni s čistícími prostředky, vytáhla hadr a hodila ho Ze. Uklidit to. Ne, řekl Ze jednoduše. Ano, řekl Zernin a přesně napodobil jeho tón. Nemůžeš mě přimět. Máš naprostou pravdu. Nemohu tě přimět. Zarn si sedla na pohovku a vytáhla si datovou podložku. Ale tady je ta věc, Zed. Ten nepořádek tam zůstane. Uschne. Bude zapáchat. A až se vaši rodiče vrátí domů, přesně jim řeknu, co se stalo. Jak jste plýtvali jídlem, pohrdali její domovem a odmítli převzít zodpovědnost. A pak, a to je ta zábavná část, se o to postarají oni. Slyšel jsem, že rodiče mají velmi kreativní tresty pro mláďata, která zneuctí rodinu. Zefovi se zachvěly uši. Nebudeš mě zkoušet, zlatíčko. Byl jsem vyhozen z přesně 0 prací, protože jsem velmi dobrý v dokumentaci. Napíšu tak podrobnou zprávu, že vaši rodiče budou vědět, v kolik hodin jste jídlo hodili, trajektorii a váš výraz ve tváři, když jste to udělali, doplněnou o videodůkaz, protože, podívejte se, vaši rodiče mají bezpečnostní kamery. Zarnin ukázal na malou čočku v rohu místnosti. Sebevědomí mláděte mírně prasklo. Podíval se na nepořádek, pak na Zarnan, pak na své sestry, nebo Zarnan řekl neformálně. Mohl bys to uklidit, omluvit se a můžeme zkusit večeři znovu? Tentokrát bez performance art? Tvoje volba. Mám celou noc. Uplynulo 30 sekund ticha. Celých 30 sekund, během kterých Zed zvažoval možnosti,
vypočítal rizika a uvědomil si, že byl přechytračen někým, kdo skutečně rozuměl důsledkům. Zvedl hadr. Chytré mládě. Zarn. A řekl, ne triumfálně, jen konstatoval fakt. Nalo, Rů, jste taky hladoví, nebo si dnes večer zahrajeme olympijské hry v házení jídlem? Mám hlad, Rook rychle řekl a ochranitelsky si přitáhl svou misku. Nala studovala zorněn s novým respektem. Budu jíst. Druhý pokus o večeři proběhl hladce, hlavně proto, že mláďata stále zpracovávala fakt, že se Zarn nezlobila, necouvla a rozhodně nehrála podle obvyklých dospělých pravidel. Prostě existovala v důsledcích, klidná a bezstarostná, dokud si nevybrali jinak. Po večeři se mláďata pokusila o druhou fázi svého chaos protokolu – lezení. Kretháry byli přirození lezci a stanovištní kajuty byly upraveny vystuženým nábytkem, který unesl mláďata šplhající po zdech jako chlupatí malí horolezci. Zavedl útok, vyskočil na policový systém a způsobivou bytostí šplhal nahoru. Nala ho následovala, její drápky nacházely oporu způsobem, který by záviděl Gekon. Dokonce i malý Rook se dokázal vyškrábat na druhou úroveň a vítězoslavně cvrlikal. Jsme tady nahoře a nemůžeš se k nám dostat, oznámil ze své pozice poblíž stropu. Co teď uděláš, člověče? Zarn se na ně podíval, pak na nábytek, pak zpět na mláďata. To je docela vysoko. Jste dobří lezci. Nejlepší, Nala se chlubila. Lepší než lidé, samozřejmě, dodal Ze. Ach, naprosto, Zorn a souhlasil. Lidé jsou ve srovnání s kthary hrozní lezci. Nemáme drápky, naše síla úchopu je průměrná a náš smysl pro rovnováhu je jen v pořádku. Máte nás poražené, bez otázek. Mláďata se tvářila spokojeně. Samozřejmě, pokračoval Zornen, líně se protahoval. Máme jednu výhodu. Jakou výhodu? Rook se zeptal. Podvádíme. Zarnen přešel k policovému systému a začal šplhat. Ne šplhat, nepoužívat drápky, jen nacházet opěrné body pro ruce a nohy s cílevědomou efektivitou. Vytahoval se úroveň po úrovni, jeho pohyb byl plynulý a nacvičený. Svalová paměť někoho, kdo strávil příliš mnoho času lezením po skalách na zemi. Mláďata šokovaně sledovala, jak se tento údajně měkký člověk bez drápků vyšplhal na jejich pevnost a dostal se na jejich úroveň. Oči a řekl seděl s překříženýma nohama na horní polici. Pěkný výlet odsud, vidíte celý byt, velmi strategické. Schvaluji. Jak si to udělala? Nala se zeptala. Lidé jsou vytrvalí predátoři. Pamatujte, nemusíme být nejrychlejší ani nejsilnější. Musíme být jen dostatečně tvrdohlaví, abychom pokračovali, dokud se nedostaneme tam, kam chceme. Také jsem 3 roky lezl po horách na zemi, protože jsem měl hrozné úsudky a myslel si, že je to zábava. Zarn se rozhlédl po jejich šokovaných tvářích. Takže jaký je teď plán? Zůstaneme tady nahoře celou noc, nebo uděláme něco zajímavějšího? Zefův respekt k člověku rostl, což bylo otravné, protože se opravdu zavázal k tomu, že ji bude nenávidět. Jaké zajímavé? No, přemýšlela jsem, že bychom si mohli zahrát hru. Něco zábavného, něco, co využije ty vynikající lovecké instinkty, které jste dnes večer předváděli. Zarn se konspirativně naklonil. Už jste hráli na schovávanou. Co je to na schovávanou? Rook se zeptal. Lovný trénink pro druhy bez srsti a drápků, vysvětlila Zarnen. Jedna osoba se schová, ostatní ji vystopují pomocí stopovacích dovedností, environmentálního povědomí a strategie. V podstatě všechno, co dělá ktáry dobrými predátory, ale způsobem, který nezničí domov vašich rodičů ani mě nepřipraví o práci. Jsme velmi dobří v lovu, Nala sebevědomě řekla. Dokažte to. Vy 3 jste lovci, já jsem kořist. Máte 5 minut na to, abyste mě našli. Schovám se někde v tomto bytě a vy mě musíte vystopovat. Pokud mě najdete za méně než 5 minut, vyhrajete. Pokud zůstanu skrytá déle než to, vyhrají. Dohoda? Mláďata si vyměnila pohledy a Zarn viděla, jak se jí v hlavě točí ozubená kolečka. Byl to výzva, soutěž a mláďata obojí milovala. Dohoda, Ze řekl. Ale musíš se opravdu schovat, žádné stání na viditelném místě. Ani by mě nenapadlo, řekl Zarnin.
Dobře, zavřete oči, počítejte do 60 a přijďte mě najít. A pamatujte, dobří lovci jsou tiší, trpěliví a strategičtí. Ukažte mi, co umíte. Mláďata pevně zavřela oči a začala počítat svým cvrlikavým jazykem. Zarning slezla z police a rozhlédla se po bytě, počítala možnosti. Měla asi 45 sekund, než jí přijdou lovit 3 malí predátoři. Pohybovala se bytem tiše, její kroky byly opatrné a cílevědomé. Vyhnula se zjevným místům, skříním a pod postelemi, které děti vždy kontrolovaly jako první. Místo toho otevřela skříň s čistícími prostředky, přesunula některé předměty a nacpala se na horní polici za hromadu ručníků. Bylo to nepohodlné, stísněné a vyžadovalo to, aby zůstala úplně nehybná. Ale lidé byli dobří v nepohodlí. Lidé se vyvinuli tak, aby hodiny dřepili v křoví a čekali, až kolem projde kořist. 5 minut zvládne. Připraveni nebo ne, jdeme, slyšela ze volat. Lov začal. Zarn poslouchala, jak se mláďata pohybují po bytě, jejich drápky cvakají na podlaze, jejich vzrušené cvrlikání naplňuje prostor. Zkontrolovali nejprve zjevná místa, přesně jak předpokládala. Ložnice, koupelna, kuchyňské skladování. Slyšela, jak se nábytek přesouvá, jak se házejí polštáře, zvuky odhodlaných lovců, kteří byli zvyklí nacházet věci rychle. Ale minuty ubíhaly a ona je nenašla. Kde je? Frustrovaný hlas Naly se nesl bytem. Musí tu někde být, Zev řekl. Lidé jsou velcí, nemohou se jen tak ztratit. Možná odešla, Rook navrhl. Dveře se neotevřely, slyšeli bychom to, Zev kontroval. Schovává se, musíme myslet jako kořist. Kde by se kořist schovala? Zarn se usmála ve své ručníkové jeskyni. Dobrá otázka, mládě. Kde by se kořist schovala? Slyšela je pohybovat se pomaleji, opatrněji. Učili se, přizpůsobovali svou strategii. To bylo dobré. To je přesně to, co by lov měl učit. Počkejte, Nala najednou řekla. Cítíš to? Co cítíš? Ze se zeptal. Člověk. Je to silnější tady u čistící skříně. Zarnin úsměv se rozšířil. Chytrá holka. Dveře skříně se otevřely. Slyšela čichání, zvuk přesouvaných předmětů. Je tady, Nala zašeptala. Ale kde? Nahoru, Rook řekl. Pamatujte, ona šplhá. Lidé umí šplhat. 3 sady drápků se vyšplhaly po policích skříně a najednou Zarn stála tváří v tvář 3 velmi hrdým mláďatům. Našli jsme tě, triumfálně řekl. 4 minuty a 38 sekund, Zarn řekl a zkontroloval svou datovou podložku. Není to vůbec špatné. Použili jste čichové sledování, environmentální dedukci a pamatovali jste si mou schopnost šplhat. To je profesionální úroveň lovu, mláďata. Vaši rodiče by byli hrdí. Mláďata se zazářila. Můžeme si zahrát znovu? Rook dychtivě zeptal. Další 2 hodiny hráli na schovávanou, která se vyvinula v honičky, které se vyvinuly ve strategické výzvy, které se vyvinuly v Zarn a učení je základní psychologie o čtení řeči těla a předvídání chování. Mláďata byla zapojena, učila se a co je nejdůležitější, nic neničila. Než přišel čas jejich spánku, všichni 3 byli unavení, šťastní a výrazně méně naklonění považovat Zarnan za kořist. Dobře, týme, čas na spánek, oznámila Zarnan. Ale nejsme unavení, Ze protestoval, i když zíval. Jistěžené válečníku, pojďte do svých spacích kajut. Vyčistit zuby, obrousit drápky, vykartáčovat srst, celý rituál. Zarn je s jemnou efektivitou naháněla do jejich pokoje. K jejímu překvapení šli. Ne s radostí, ale šli. Když je ukládala do jejich spacích hnízd, ujistila se, že každé mládě má svého oblíbeného plyšového společníka. Rook se na ní podíval ospalýma očima. Zarn, můžeš být naše chůva znovu? Pokud vás vaši rodiče po dnešku budou chtít zpět, jistě, Zarnan řekl a poškrábal ho. Chci tě zpět, zamumlala Nala už napůl spící. Nejsi hrozná, přiznal Zev neochotně. Na člověka, to je od tebe vysoká pochvala, řekl Zarn s úsměvem. Teď spi. Válečníci potřebují odpočinek, aby zůstali bystří.
Stlumila světla a nechala jejich dveře mírně pootevřené, tak jak jí Kira nařídila. V obývací části uklidila stopy po jejich hrách, srovnala nábytek a usadila se na pohovku, aby čekala na návrat rodičů. Velitel Veš a Kira se blížili ke svým kajutám s napětím, které obvykle bývá vyhrazeno pro odzbrojování výbušnin. Vojenská večeře byla v pořádku, dokonce vynikající, ale ani jeden z nich se nedokázal soustředit. Strávili 3 hodiny představováním si stále katastrofálnějších scénářů, zahrnujících jejich mláďata a malého člověka, kterého nechali na starosti. Možná to šlo dobře, řekla Kira bez přesvědčení. Možná Besrít, stejně nepřesvědčení. Neobdrželi žádné nouzové volání, což bylo buď velmi dobré, nebo velmi špatné znamení. Poslední chůva volala do 15 minut. Ta před ní vydržela 37 minut, než požádala o okamžitou evakuaci. Vaš přiložil dlaň ke skeneru dveří. S tichým syčením se otevřely. Byt byl čistý, neporušený. Nic nehořelo, nebylo rozbité ani neteklo. Nábytek stál tam, kde měl stát. Žádné škrábance od drápů na stěnách, žádné převrácené úložné jednotky, žádné stopy typické destrukce související s mláďaty. Zern a Chen seděli na pohovce a četli něco na jejím datapadu. Vypadali naprosto klidně. Zvedla pohled, když vstoupili, a nabídla malý úsměv. Ahoj, jaká byla večeře? Zeptala se, jako by to byla ta nejnormálnější věc na světě. Bylo to v pořádku, zvládla Kira a zmateně se rozlížela. Kde spí mláďata? Šli spát asi před 40 minutami. Ze se chvíli bránil, ale byl vyčerpaný, takže se docela rychle vzdal. Zornan stál a lehce se protahoval. Jsou to dobré děti, energické, tvrdohlavé, ale dobré. Bes na ní zíral. Spí. Všichni 3 dobrovolně. No, dobrovolně poté, co jsem vysvětlila, že spánek je nediskutovatelný a že hádky jen prodlouží čas na spaní. Měli jsme ale dobrý večer. Hráli jsme nějaké hry, pracovali na jejich stopovacích dovednostech, měli jsme zajímavé rozhovory o rozdílu mezi silou a inteligencí. Zern zvedla její tašku. Jo, a Zef naschvál rozlil večeři jako test, ale uklidil to poté, co jsme probrali následky. Nic velkého. Nic velkého, zopakoval Vaš pomalu. Kira se přesunula ke spacím prostorům a nahlédla přes pootevřené dveře. Všechna 3 mláďata byla stočená ve svých hnízdech, hluboce dýchala, naprosto v bezvědomí. Zef měl v hrudi sevřenou svou modrou hračku Kvel. Nala se nějak zkroutila do tvaru preclíku. Růk ležel na zádech, malé tlapky ve vzduchu. Skutečně spali. Klidně, bez předchozí škody na majetku. Jak? Zeptala se Kira a otočila se zpět k Zarn. Jak se ti to podařilo? Vorgatýská válečnice je nezvládla ani 10 minut. Měla si je 4 hodiny a jsou klidní. Zarn pokrčila rameny. Mluvila jsem jejich jazykem. Mluvíš ktury? Zeptal se Veš zmateně. Ne, mluvím predátorsky. To je velký rozdíl. Zarnan si přehodila tašku přes rameno. Vaše mláďata se nechovala špatně, veliteli. Testovala hranice, jako by to dělali potomci vrcholových predátorů. Řvala jsem zpět. Snažili se navázat dominanci. Ukázala jsem jim, že si s tím nehraju. Snažili se porušovat pravidla. Nechala jsem je čelit následkům. A pak, jakmile jsme překonali veškeré pózování, jsme se skutečně bavili. Jsou to chytří potomci. Opravdu chytří. Měli byste být hrdí. Veš cítil, jak se mu v hrudi šíří něco teplého. Hrdost, ano. Ale také úleva. Tak intenzivní, že to téměř bolelo. Ty říkáš, že se chovali. Říkám, že se chovali jako mláďata a zacházela jsem s nimi jako s mláďaty. Ne jako s oběťmi, ne jako s monstry, jen s mladými predátory, kteří se učí své místo ve světě. Zarn šla ke dveřím, pak se zastavila. Jo, jedna věc. Zef se tě zítra zeptá na vytrvalostní lov. Možná jsem jim vyprávěla nějaké příběhy o lidských loveckých strategiích. A teď je fascinován konceptem sledování kořisti po celé dny. Promiňte, pokud jsem vytvořila monstrum. Ne, to je v pořádku, řekla Kira rychle. Dokonce i vzdělávací. Skvělé. No, pokud mě budete znovu potřebovat, máte mé kontaktní údaje.
Mláďata se už ptala, jestli se můžu vrátit, takže si myslím, že jsem prošla jakýmkoliv testem, který prováděli. Zarnin se usmála. A znovu to mělo ten ostřejší nádech, ten náznak zubů. Mějte dobrou noc, veliteli. Důstojnice Kira, vaše mláďata jsou skvělá, vážně. Odešla a dveře se za ní zavřely. Veš a Kira stáli ve svém neporušeném bytě, obklopeni důkazy, že jejich děti nejen přežili, ale prosperovali pod lidským dohledem a snažili se zpracovat, co se právě stalo. Řekla, že na naše mláďata řvala? Zeptal se Veš tiše. Myslím, že ano. Ano, a zjevně poslouchali. Zůstali ještě chvíli v tichosti. Potřebuji vidět bezpečnostní záznamy, řekl náhle Veš a přesunul se ke konzoli na zdi. Potřebuji vidět, co se tu dnes večer skutečně stalo. Kira se k němu připojila, když spustil interní kamerové záznamy a posunul se zpět na dobu, kdy Zarn dorazila. S fascinací sledovali, jak se jejich mláďata pokoušejí o své obvyklé zastrašovací taktiky, sledovali, jak se Zen nafoukl a zařval svůj chal, a pak sledovali, jak Zarn řvala zpět. Zvuk byl přes reproduktory tlumený, ale efekt byl jasný. Mláďata stuhla. Jejich řeč těla se okamžitě změnila z agresivní na nejistou. A Zarn, tento malý člověk, který sotva maskoval třetinu váhy plně dospělého Ktariho, tam stál, jako by právě vyhrála souboj o dominanci, aniž by se o to snažila. U předků, zašeptala Kira. Ona to skutečně udělala. Sledovali zbytek večera. Sledovali incident s večeří, lezeckou soutěž, lovecké hry. Sledovali svá mláďata, své údajně nekontrolovatelné hrůzy, jak si hrají kooperativně s lidskou chůvou. Učí se, zapojují se, chovají se vlastně jako civilizovaní tvorové. Rozumí jim, řekl Veš téměř pro sebe. Rozumí tomu, že potřebují strukturu, ne měkkost, respekt, ne rozmazlování. Zacházela s nimi jako s mladými válečníky, ne jako s poškozeným zbožím. Najímáme ji natrvalo, oznámila Kira. Je mi jedno, kolik to bude stát, najímáme ji. Souhlasím, řekl Veš okamžitě. Tichý zvuk ze spacích prostorů upoutal jejich pozornost. Ruk se probudil, pravděpodobně vycítil přítomnost svých rodičů. Malé mládě se vyplazilo, mnulo si oči a za sebou táhlo svého plišáka. Tati, mami, zamumlalo ospale. Ano, malý, jsme doma, řekla Kira tiše a zvedla ho. Měl jsi dobrý večer? Zarnan je nejlepší, prohlásil Ruk a zabořil se do matčiny srsti. Naučila nás mazané lidské věci a vylezla až na nejvyšší polici i bez drápů a našla nejlepší skrýš v celém bytě a řekla, válečníci musí být chytří, nejen silní, a že síla bez inteligence je jen hluk. Vaš a Kira si vyměnili pohledy nad hlavami svých mláďat. Řekla to, zeptal se Vaš jemně. A řekla, jsme chytří potomci a že na nás budete hrdí. Ruk obrovsky zívl a ukázal všechny své malé zuby. Může se zítra vrátit? Uvidíme, malý lovec, řekla Kira a nesla ho zpět do jeho hnízda. Ale ano, myslím, že se vrátí. O 3 týdny později se Zern a Chen stali na stanici Kepler 7 něčím jako legendou. Ne tím tichým, úctivým druhem legendy, o kterém lidé šeptali s posvátnou úctou. Ne, Zernin byla ten hlasitý, lehce chaotický druh legendy, který rodiče děkovali a mláďata zároveň vzrušoval a děsil. Stala se nejžádanější poskytovatelkou péče o děti v historii stanice. Velitel Veš seděl v jídelně stanice a sledoval, jak Zern kouzlí nejen s jeho 3 mláďaty, ale také s dvojčaty důstojníka Trejna, dcerou velitelky Xily a obzvláště rozpustilým mladým Quelinem, jehož rodiče prosili o pomoc. 7 dětí, 5 různých druhů, všichni si kooperativně hráli ve vyhrazeném rekreačním prostoru, zatímco Zarn dohlížela s klidnou efektivitou někoho, kdo hlídá velmi nebezpečné kočky. Stále nechápu, jak to dělá, řekl důstojník Tra, sedící naproti Vesovi s obědem. Masivní Kratary vypadal zmateně. Moje dvojčata způsobila, že 4 chůvy odešly za 2 měsíce. Ona je má 3 týdny. A oni se ptají, kdy se slečna Sarnan vrátí. Ptají se zdvořile. Je to řvaní, řekl Bes a napil se. Navázala dominanci první den a nikdy ji nepustila. Není to jen to řvaní, dodala velitelka Xyla a připojila se k jejich stolu se svým tácem.
Elegantní samice Ktary byla skeptická k najímání člověka, dokud se její dcera nevrátila domů s použitím slov jako strategie a trpělivost. Učí je, opravdu je učí, nejen jak se chovat, ale proč by se měli chovat. McKessa mi řekla, že síla bez inteligence je jen hluk. Kde se 7leté dítě naučí říkat takové věci? Od člověka, který rozumí predátorům lépe než my, řekli jednoduše. Sledovali, jak jedno z dvojčat thrá. Mládě jménem Jax začalo být agresivní vůči Quelinovi kvůli hračce. Než se mohl jakýkoliv dospělý vmísit, Zarnan tam byla, dřepěla mezi nimi. Jaxi, jaké je pravidlo? Její hlas se nesl přes rekreační oblast, ne nahlas, ale naprosto pevně. Síla respektuje sílu, zamumlal Jax. A co ukazuje šikana? Mládě sklopilo oči. Že nejsem silný, jen vyděšený. Přesně tak. Takže co uděláš jinak? Pauza. Pak můžeme si tu hračku půjčit, střídat se? Dobré řešení problému. Ano, můžete se střídat. 5 minut každý, budu to měřit. A Jax se omluvil Quelinovi za to, že mu hračku vzal. Promiň, Quilvin, řekl Jax, skutečně to myslel. Quelinovo dítě, které bylo připraveno použít své obranné bodliny, se uvolnilo. To je v pořádku, můžeš jít první. Zarny oba poplácala po hlavě a šla dál. Už se obracela na Nalu, která se znovu snažila vylézt na stěnové panely. Zachází s nimi jako s dospělými ve výcviku, ne jako s dětmi, které je třeba ovládat, poznamenala Xayla. Je to osvěžující. Většina pečovatelů je buď rozmazluje, nebo se jich bojí. Ona nedělá ani jedno, respektuje je. Veš opravil, je v tom rozdíl. Napříč rekreační oblastí malý Rook přesvědčil 2 další mláďata, aby si zahrála loveckou hru, kterou je Zarn naučila. Lovili hračku, kterou někde v herních strukturách schovala a pomocí čichu a logiky zužovali místo. Skutečné dovednosti, maskované jako hra, lidský způsob učení. Můj velitelský štáb jí chce najmout pro týmové cvičení, řekl Nálethra. Slyšeli o jejich strategických hrách a myslí si, že by mohla učit taktické myšlení novým rekrutům. Je to chůva, ne vojenský trenér, řekl Veš, ačkoliv i on slyšel pochybnost ve svém vlastním hlase. Je? Zeptala se Xayla. Přemýšlejte o tom, veliteli. Učí strategii, disciplínu, respekt k hierarchii, kooperativní taktiku a psychologickou válku. Jen to učí mláďata místo vojáků. Principy jsou stejné. Zarn se přesunula do středu hrací plochy a 2krát tleskla, ostrý zvuk, který okamžitě upoutal pozornost všech mláďat. Dobře, týme, máme 15 minut do času vyzvednutí. Kdo si chce zahrát hru spolupráce? Zvedla složitou skládačku, která vyžadovala více účastníků. Tohle potřebuje k vyřešení alespoň 4 lidi a musíte spolupracovat. Žádné projevy dominance, žádné hádky, jen týmová práce. Připravení? 7 dětí 5 různých druhů vykřiklo souhlas a spěchalo pomoci. Vaš sledoval svá mláďata pracující vedle ostatních, sdílející nápady, střídající se, budující něco společně místo boje o území. Ze vysvětloval svou strategii jednomu z dvojčat. Nala pomáhala Quelinovi dosáhnout na vysokou polici. Rook povzbuzoval všechny s nekonečným nadšením. Učili se být součástí něčeho většího než oni sami. Učili se být válečníky, kteří mohou být také spoluhráči. Učí je to, co se armáda snaží vštípit roky, tiše řekl Veš. Soudržnost jednotky, respekt k různým silným stránkám, pochopení, že tým je silnější než jakýkoliv jedinec. Později toho večera, když Veš ve své kajutě procházel taktické zprávy, přistihl se, jak přemýšlí o Zarniných slovech o setkávání se s mláďaty na jejich úrovni, o respektování síly při učení hranic, o rozdílu mezi kontrolou a disciplínou. Dveře zacinkaly. Kira vešla s úsměvem. Zarn souhlasila s večeří tento víkend. Řekla, a cituji, pokud vaříme my, je v tom. Už jí nebaví stanové příděly. Veš se zasmál. Samozřejmě, že ne. Lidé a jejich preference v jídle. Také řekla, že přinese dezert, něco, čemu se říká brownies. Zjevně je to pozemské jídlo, které mláďata univerzálně milují, a ona chce zjistit, zda se ktorská mláďata liší. Ze spacích prostorů slyšeli mláďata, jak se ukládají na noc. Jejich hlasy se nesly stěnami. Myslíš, že nás Zarn naučí řvát jako ona? Zeptala se Nala. Lidé neumí pořádně řvát, řekla Ze.
To bylo prostě, já nevím, lidská magie nebo něco takového. Nebyla to magie, moudře řekla Rook. Byla to sebedůvěra. Zarn je sebevědomá, protože zná svou sílu. To je to, co dělá její řev tak děsivým. Chci být sebevědomá jako Zornin, až vyrostu. Nala řekla. Já taky, souhlasila Ze. Já taky 3, dodala Rook. Veš a Kira stáli ve dveřích a poslouchali, jak jejich mláďata touží být jako člověk. Před rokem by byli zděšeni. Krátké mláďata by měli toužit být jako kterští válečníci, ne měkcí cizinci z zapadlé planety. Ale teď Veš pochopil, že síla má mnoho podob. A někdy byl nejsilnější člověk v místnosti ten, kdo zařval zpět, když všichni ostatní očekávali podřízení. Ten, kdo se podíval na vrcholové predátory a viděl děti, které potřebovaly vedení. Ten, kdo byl zvenčí měkký, ale uvnitř naprosto neústupný. Ten víkend Zorn a Chen seděli u svého rodinného stolu, bez stížností jedli ktarské jídlo, vyprávěli příběhy o zemi, které mláďata rozesmály, a zacházeli s Vešem a Kirou jako s rovnými, nikoli jako se zaměstnavateli. A když se Ze pokusil propašovat extra dezert, chytila ho s tou nepochopitelnou lidskou všímavostí a jednoduše řekla: Dobrý pokus, válečníku, ale vidím všechno. Ze se posadil zpět, řádně pokáraný, ale s úsměvem. Protože otestoval hranici a hranice držela přesně tak, jak měla. Přesně tak, jak vždycky bude se Zarnan kolem. Člověkem, který zařval zpět a tím naučil celou stanici plnou vrcholových predátorů, co je skutečná síla.